Beer. Mě bolí prdel. Kámo, prosím tě. Čus. Zdar tě, péro, bílá hubo. Ale počkej, ty už jako tady streamuješ, jo? Ne. Ale nechceš mi tady ukázat svůj pokoj. To je to jako zajímá, jo? Docela ono. No tak jo. Od minulého setupu jsem se docela polepšil. Mám tady hrozně ale tak co jako? Novinky, dokoupil jsem třeba akustiku, víš co? Takže ten zvuk je tady úplně topej, po studio. Cítí se jak nějakým americkým hrávacím studiu. Cítíš se tady jak Eminem, jo? Cítím se tady kámo, jak Chief Keef. Chief Keef je kámo základ. Já myslím, že to je Tyler Durden, kámo, v pohodě. Já si to pojď. pletu, víš co? Ale takže začneme základní věci a to jsou kámo brýle. Kámo stály, já nevím, kolik stály. Kolik mohl stát takový brýle, jakoby? No, litr třeba. Myslím tě, kolik je stále ponožky, kámo? Kámo, ty jsou no stres, a nejsem ve stresu a mám k tomu i tady pití. A antistres. Aha. Kámo, jsem hodně potlačen, mám vytížený život. Židle. Král v zámku, král v zámku. Já mám židli. Židle, kámo, koupil jsem si někdy v lednu, pokud se nepletu. Stála mě nějakých, nevím, 4000 na plácnu. Fakt nevím, kámo. Můžu si tady natáhnout nohy, ale to já nedělám, protože to mě nebaví. Já čítám, jakoby u toho počítače sedím nebo se naprosto nohy, to je totální prase, ale Nebo tam spíš, kámo. taky se stává. Máme tady kámo Mestemu akustický podpěrky pod repráky. Jakože ten zvuk musím říct, že se znatelně zlepšil oproti tomu, než když tam nebyly. Na tom jsou repráky nějaký M-audio, jsou to prostě obyčejné repráky. Máte určitě tady název na obrazovce. Zatím mám tady kámo rameno na mikrofon, ale z toho jsem si udělal ring s webkamerou. Teď jsem začal streamovat s webkou, tak se zdá, jak mi to dlouho vydrží. Televize kámo, kdo používá televizi, kámo, to vůbec nikdo nepoužívá. Ale podložka, už je to nějaká jako starší podložka. Jenky stála 800 kámo, basic. Dal jsem si tady z ramena kámo udělal, víš co, držák na iPad. Takže mám jakoby místo nějakého třetího monitoru prostě iPad. Takový Steam Deck, víš co, můžu si tady zapínat různé funkce. Třeba, víš co, tohoto. Takže jako penízky. A ukážeš mi ty repráky. Výborně, já tady něco pustím. Beer. Můžete slyšet, že kámo hrajou docela v pohodě, na tu celou si myslím, že slušná muzika. Tady ty akustické peny, tady jsou z nějakého důvodu také rozmístěný, protože tady máme výškovej a on jakoby míří do té zdi. Tam mám jakoby akustiku, aby se neodrážel zvuk jakoby zpátky zase ke mně. Držák monitoru je úplně nějaký kámo fakt basic, za pár stovek, za pár šutů, já jsem chudej student lidi. Tenhle ten monitor jsem si koupil, když jsem začínal s YouTubem. Stál nějakých 2,5, je to kámo Samsung 24, 75 Hz a je to Full HDčko. Nic extra kámo, obyčejný monitor. Tady máme zase Samsung, je to nějaký 100 Hz, ale rovnej ten displej. Nějak mě z něj bolí hlava, takže ho nepoužívám jako hlavní, mám ho jako vedlejší. Tak máme tady mikrofon. To je Rode NT USB, mám ho na takovýhle kámo fashion držáčku. Se želvou kámo připnutou, víš co? Želvička, fashion. Kámo, koupil jsem si teď pavouka, připadá mi, že by to mohlo i fungovat na to nějaký odrážení a lidi, jediný co já můžu doporučit za pop-food je tenhle ten, protože funguje úplně nejlíp, je to prostě kámo klasický Moletan. Víš co, nasazený prostě na mikrofonu, ale funguje to úplně topově. Sluchátka moc tam nepoužívám, jsou to nějaký Superlux HD 330, tenkrát jsem koupil za Vítě, něco takového. Tenkrát mi přijde jako, že hráli daleko líp, než hrajou teda teď, nevím co se stalo, asi mám nějaký vadný kurz, nebo já nevím. Tak a tady dole mám svůj počítač, je to už hodně velký děda, mám tam Intel Core i7
4640, něco takového, RX 588 GB Nitro, 32 GB ramek, ale jsou to starý DDR3. Upřímně lidi už potřebuji fakt nutně upgrade, mám tady grafiku a chci to nějak složit dohromady, abych už ty videa měl jakoby pěkný. Než se přidává, prosím tě. Jasně, to Tady, pořádně. Ne, ještě, víc. No tak. Vlastně cable management, kámo, moc kabelů nevidíte, jako už se mi to trochu zase rozpadá, klasika, ale docela jsem se s ním jako dělal, jako fakt, jako už to na nervy, ale zatím to nějak drží, no se budem to kámo třeba chtěl kámo vypovědět, že prostě to musí celý rozebrat a bude to hotovo. Práce na celý den si myslím. Takhle tady mám za monitorem, jestli to je vidět nějak, možná spíš odsud, takhle tady můžete vidět jakoby akustickou taky penu, ale takový designovka takhle tady za monitorem. Já to natáčím, kámo. Pohodě. Tak mám tady, to ještě bych to nechodil teda. Já mám tady moje krásná fotka s mojím strejdou, když strejda byl malej. A já jsem byl ještě menší, to jsem asi já. Myslím si jako, že parádní duo. Asi mi to zůstalo až doteď. Bomba, co? Tak, tady, Banger. tady kámo sice méně světla, asi všechno chci tady ukazovat, ale mám tady třeba kámo. Od Patrika CDčko, který jsem vyhrál. OK, Boudič. Yes. Gratuluju Boudič, vyhráváš CD Silent Kill. Supreme, Patrika a nějaký prostě taky kraviny tady mám. Víš co, já nemám žádný tady profesionální studio, je to prostě můj pokoj. Žiju tady, spím tady, jím tady, stříhám tady, natáčím tady, stříhám tady, všechno. Všechno tady dělám a... Chybí mi vyšší peníze, ale to takový dochytal, protože jsem třeba jako tady odlepuje třeba samoletka. Ale co no? Já si myslím, že pro tento setup tour, kámo, pro tento ročník 26 si myslím, že je ideální, kde se to mohla natočit, protože takhle bude tady bordel, bude tady zase chumelec kabelů podobně a tak dále a tak dále. Třeba natočím nějaký další setup tour, až prostě budu mít důvod to točit. Takže jo, dejte like, odběr, sdílejte, mějte se pěkně a čus! Sound white boy. It sound right, boys.